Málo kdy se člověk zapíše do místní historie tím, že zemře. A zcela zřídka se přihodí, že takový člověk je na více než 150 let zapomenut a až jeho hrob je klíčem k poznání o něm samotném. Všechno to začalo v roce 2007, kdy se na Puchmajerově ulici v Ostravě rekonstruovala kanalizace. Když bagr sundával z vrchní vrstvy vozovky, praskaly pod jeho lžící lebky. Proto musela být stavba zastavena. Vlastně se to očekávalo, neboť právě na tomto místě byl v 16. století v důsledku morové epidemie založen hřbitov. Říkalo se mu na zámčisku a pak u svatého Lukáše, to podle kaple postavené zde v první polovině 18. století. Hřbitov však již v následujícím století nedostačoval a v roce 1843 byl na dnešním Husově sadu rozměřen hřbitov nový. Hřbitov u Lukáše zanikl a kaple jej přežila jen o několik desítek let. Hroby však zůstaly a archeologický výzkum vedený doktorkou Hanou Franceskou Theringerovou pak prozkoumal vše, co stavba kanalizace ohrožovala, včetně jednoho hrobu. Hrob, stejně jako mnoho jiných, byl uložen do běžné řady, tedy způsobem, který usnadnil jeho dataci do doby po vydání dvorského dekretu císaře Josefa II. Roku 1785. Hrob měl dokonce ještě dochovanou rakev. Dřevo se začalo okamžitě rozpadávat a i přes snahu se pohřební schránku v celku odebrat nepodařilo. Mezi dřevěnými třískami se nacházely fragmenty kostí, dřevěný kříž s korpusem Ježíše Krista a drobný křížek. Bádání pokračuje v roce 2014, kdy se v Ostravském muzeu chystá výstava Příběh zapomenutého hřbitova a vybrané hrobové celky jsou podrobeny reviznímu antropologickému šetření. Prováděl je doktor Michal Živný. Ukázalo se, že hrob s dřevěnou rakví náleží asi 20leté ženě, ale to nebylo vše. Kromě zjištěného kazu na zubu byl na zlomcích lebky identifikován rovný řez bez stop hojení. Příčina úmrtí? Možná. Průzkum se přesunul mezi řádky úmrtních matrik. Mravenčí práce neodhaluje žádnou ženu, která by umřela následkem zranění na hlavě, ale úspěch se přece jen dostavuje. V roce 1837, těsně před Vánocemi, umírá na mozkovou příhodu jistá Mariana Máchová, 20letá nevdaná žena z dobře postavené rodiny. Skon je nenadálý, ani nestihla být zaopatřena knězem. Její rodina se uchyluje k něčemu, co v prostředí moravské Ostravy doposud neznáme. Nechá svou dceru pitvat. Právě pitevní řez na hlavě zanechal stopy, které pomohly ženu po více než 150 letech identifikovat. Příběh však nekončí, neboť okolo jejího úmrtí se nečekaně objevilo několik nejasností. Odborná pracovnice archivu města Ostravy, magistra Jaroslava Novotná, si všimla, že v pozůstalostním spise je u Mariany Máchové uvedena zcela jiná příčina úmrtí – Selbstmord, neboli sebevražda. Kdo vlastně byla Mariana Máchová? Tato žena se narodila 1. července roku 1817 do dobře situované měšťanské rodiny. Ačkoliv měla 10 sourozenců, nouzí nestrádala. Její otec, Vincenc Mácha, vyráběl jako jediný prýmkař v Ostravě stuhy, pentle či tkalouny a v rámci obce měl velmi dobré postavení. Spolu s manželkou Veronikou vychovali všechny své děti v domě číslo 19 na Kostelní ulici. Společenský vzestup zaznamenal především jejich syn Jan Mácha, jehož k dalšímu studiu doporučil ostravský kaplan a pak farář Leopold Rada. Jan se dal nejen na duchovní dráhu, ale působil i na akademické půdě, dokonce se stal rektorem Františkovy univerzity v Olomouci. O Marianě toho víme mnohem méně. Stejně jako Jan chodila do školy při kostele svatého Václava
a patrně rovněž jako on vzorně navštěvovala výuku. Roku 1833 umírá maminka Veronika. Bratr Jan se stává Marianiným poručníkem. Další zprávy se již týkají pouze ženina úmrtí. Den před štědrovečerní večeří Marianu zřejmě navštívil lékař Antonín Žídek. Naznačují to výlohy za medikamenty. Její stav se však patrně nezdál vážný, neboť nebyl zavolán kněz. Mariana však zřejmě zcela nenadále umírá. Právě Antonín Žídek poté provádí pitvu. Jeho kolega ranhojič Franz Streibl pak na základě šetření vystavuje úmrtní zprávu, kde je jako příčina ženina úmrtí uvedena záducha a mozková mrtvice. Mariana je pohřbena na svatého Štěpána, tedy 3. den od úmrtí. Dle záznamů z knihy Štolových poplatků je pohřeb honosný se všemi náležitostmi. Již za 4 dny ale přichází zlom. Ve zprávě z pozůstalostního řízení je jako příčina Marianiny smrti uvedena sebevražda. Rozpor v záznamech a samotné provedení pitvy může mít kořeny právě ve vysokém renomé rodiny, především se to týká Marianina bratra a poručníka Jana Máchy. Sebevražda byl totiž těžký policejní přestupek, který měl projednat magistrátní soud. Ten od roku 1830 sice umožňoval uložit sebevraha na obecním hřbitově, ale vždy jen formou tichého pohřbu. Marianin skutek tak mohl zanechat šmouhu nejen na její osobě, ale i na cti celé rodiny. Šmouhu, která si zřejmě žádala včasné zaretušování. Proč si žena sáhla na život, se již patrně nedozvíme, ale lze snad vydedukovat, jakým způsobem skutečně zahynula. Mariana zemřela nečekaně, asi nedlouho po návštěvě lékaře a zároveň bez zjevných stop na těle. To vše ukazuje na možnost požití jedu. Shodou okolností 30. prosince 1837, tedy tentýž den, kdy byla na radnici sepsána Marianina úmrtní uzavírací relace, vynesl magistrátní soud rozsudek ve věci jiného těžkého policejního přestupku. Dopustili se ho manželé Hanzelovi z Moravské Ostravy, kteří doma vyráběli a pak prodávali roztok s arzenikem, určený k hubení hmyzu. Arzen. Možná on byl tím přípravkem, který si Mariana zakoupila a potom s fatálními následky požila. Na hřbitově u svatého Lukáše nebylo zvykem umisťovat k hrobům náhrobky. Nejinak tomu bylo i v případě Mariany Máchové. Po zrušení hřbitova, zničení kaple a rozměření dnešní Puchmajerovy ulice byl ženin osud již zapomenut. Přesto stačilo několik náhodných okolností a do jejího příběhu bylo možné s odstupem více než 150 let znovu nahlédnout.